dlouhá staletí jsme volali do vesmíru a hledali odpovědi. V roce 2024 nám vesmír zavolá zpět. Přiveďte nám svého vůdce. Haló, slyšíme se? Broučku, teď fakt nemám čas. Tak jo, nic. Čau, čau. Čau, čau. Čau, čau. Čau. Tak to je něco. Disney a Pixar vás volají. Jo. Jméno vaší domovské planety? Země. Vítej, vůdce Země. My jsme Aliance vyspělých civilizací vesmíru. A asi došlo k chybičce. Ty nejsi vůdce Země? Tak to nás mrzí. Vymáznem ti paměť. Ne, počkat! Já jsem vůdce Země. Co to máš s hlasem? Já takhle mluvím pořád. Jo, už od dětství, i když už dávno dítě nejsem. Ale jo, tý planetě šéfuju. Zkouška E-Země může začít. Ajaj. No a jak říkáte vy na E-Zemi, tak jo, nic. Čau, čau. Tak jo, tak jo. Nic. Čau, čau. Čau, čau. Ajaj. Elio. Celý sociál vesmír o tobě mluví. Kéž by mě tak viděla máma. Chápu. Já svou mámu po narození sežral. Ale jsou fakticky chvíle, kdy toho lituju. A to dělá tvoje rasa? Ne, to dělám já. Všichni byli v šoku. Už na jaře 2024.